Paní Gregorová, dělá Polsko všechno proto, aby na jednu stranu střežilo tu vnější hranici Evropské unie, ale na druhou stranu, aby zajistilo mezinárodní ochranu těm migrantům, kteří na tu mezinárodní ochranu mají nárok? Ta kratší odpověď na tuto otázku je ne, bohužel nikoli. Jak už zmiňovala paní Charanzová, Polsko při těch prvních vlnách a bohužel částečně i teď odmítá nějakou značnější pomoc ostatních členských zemí, ale i těch agentur a organizací Evropské unie, a to nejenom Frontexu, ale i třeba mezinárodních organizací jako Červeného kříže, který má obvykle přístup kamkoliv. A tím pádem, pokud se ptáte na to, zda chrání vnější hranici EU, tak Polsko se spíše chová, jako by chránil pouze svou národní hranici svými národními prostředky, bez toho, aniž by respektovalo, že jsou tady i nějaká evropská pravidla a na něco, na čem jsme se dohodli z hlediska i nějakého dodržování hodnot. Na začátku i trestali dobrovolníky, kteří například pomáhali těm migrujícím osobám přes ty hranice. A já doufám, že to posílení vojenské přítomnosti teď na těch hranicích nezpůsobí to, že se jenom budou tlačit silou zpět ti přicházející lidé do Běloruska, místo toho, aby se tady efektivně udělalo to, co má probíhat už roky, a to je standardní azylové řízení v nějakém třeba i rychlejším formátu a vyřešení té situace těch lidí, protože na polsko-běloruských hranicích skutečně je humanitární krize a sebevíc Polsko nemůže za to, co Bělorusko dělá, tak nemůžeme ani kroky Polska malovat na růžovo.